Předposlední červnový víkend v Olomouci patří půlmaratonu. Do hlavního závodu se postavilo víc než 6 000 závodníků a nechybí světová ani česká elita. Podaří se zlomit traťový rekord? Do sobotního hlavního závodu se vydalo 6195 běžců. Ve startovním poli nechyběl ani favorit Jamal Yimer z Etiopie, který si letos v únoru v Ras Al Khaimah zaběhl osobní rekord 59 minut. Training is fine. It's good with air condition in Ottawa. Good. What about your goal for tomorrow? First. Yeah. Z českých hvězd o přední příčky bojoval Jiří Homola, jenž je úřadujícím mistrem republiky v půlmaratonu, a Eva Vrabcová-Nývltová, které se v dubnu na pražském půlmaratonu podařilo překonat 24 let starý rekord Aleny Peterkové. Na výstavišti Flora už od pátku probíhal veletrh Moravia Sport Expo a nechyběla ani autogramiáda s českými elitními běžci. Olomoucké barvy hájila Petra Kamínková. Půlmaratonu se zúčastnil také špičkový kardiochirurg Jan Pirk. Běh pro mě vlastně znamená takovou součást životních hodnot, protože při tom běhu člověk má čas si letos rozmyslet, a drží se v dobré fyzické kondici a je staré známé pořekadlo, že ve zdravém těle zdravý duch, takže je to součást mého životního stylu. Jaká atmosféra panovala před startem? Od rána se to stupňuje, nebo už od včerejška. Těším se, je to v rodném městě. Já se těším hrozně, pro mě je to vždycky vrchol sezony, takže já se těším od doběhu jednoho, se těším celý rok na ten druhý. Co říkáte na tu atmosféru, jaká tady panuje, protože mi přijde úplně neuvěřitelná. Atmosféra je nepopsatelná. Pozoroval jsem běh, rodinný běh, a to mě úplně dojímalo. Úplně u srdce mě to bralo. Atmosféra je skvělá. No, atmosféra v Olomouci vždycky je fantastická a těším se, co bude zase letos. Každý rok přináší nové překvapení. Počasí je lepší než loni, to bylo větší vedro, takže mohlo by to být lepší, i ten výkon. Máte nějaký cíle? Mám to dát 1,50, no. Ale nevím, jako fouká vítr, vyjasňuje se, uvidíme, jak to půjde, no. O rekord závodu se postaral 18-letý Stephen Kiprop, když na Hané zvítězil díky času 1 hodina 15 sekund. Favorizovaný Etiopan Yimer doběhl druhý. Mezi ženami zvítězila Etiopanka Necenet Gudeta, souboj českých mužů královal Jiří Homoláč. Fantastický výkon předvedla Eva Vrabcová-Nývltová, která zaostala pouhých 9 vteřin za svým maximem. Gratulaci ale zaslouží všichni, kteří doběhli do cíle. Poprvé. Po 50-ke člověk si dává také cíle, že už mu to prepíná, tak potom už najskôr Spartana, potom maraton a uvidíme, co ďalej. Na začátku jsme nasadili tempíčko a pak už to jelo celý na volnoběh, jako dobrý. Jo, začátek byl super, lidi kolem trati bezvadní, takže to bylo super. Lidi, nejlepší lidi, děti jsou suprovka a lidi fakt tu tě nakopnou. Holky krásný před tebou, co běží, tak to je hodně velká motivace. My jsme tam říkali motivace celou cestu. Já jsem měl asi 40 motivací za dnešek. Ty vole. Průběh závodu až na 15 km naznačila, že by to mohlo být kolem 1.10.30, na co jsem si tak nějak tajně myslela a bohužel potom ten protivítr byl hodně nepříjemný, já jsem šla sama a prostě tady vždycky ten poslední kilometr po kostkách mě vždycky zničí. Závod byl moc dobrý. Naše cíl byly pod Odina a český rekord. Bohužel pro vítr nebyli, pro 15 sekundy, ale moc dobrý. Přestože vítr nedovolil pokořit kýženou hodinu, o skvělé časy nebyla nouze. A vítěz Stephen Kiprop naznačil, že v Olomouci se dá běžet ještě rychleji. If the weather would be well, I would put my effort more. Aha. 59:30 for example? Yes, 59:40. Tak třeba už příští rok.